Přednáška devátá. Nastává taky čas zkoušek. Ale nebojte se, bude to dobrý. Zkouška bude jednoduchá, že jo, jako vždycky, že jo. Tak, žádný strachy. Takže posledně jsme měli hra, jak pak jsem tomu říkal, já si myslím, že tomu neříkal, tak to řeknu teďka, hra trojúhelníku. Trojúhelníku na čtverci. A je to, a říkám to proto, že to je jako druhá aplikace principu cudosti. První aplikace byla geometrická. Jsme ukázali, že z toho naivního nebo z toho jednoduchého pozorování vlastně, že počet lichých stupňů je sudý, dostaneme vlastně geometrický důsledek, topologický důsledek, že neexistuje most, jako v grafu, který má všechny stupně sudé. Že? A tohle to je vlastně druhá aplikace, která se týká úplně něčeho jiného. Že? Člověk by to v tom nehledal, proto to jako říkám, že jo? Prostě to je vlastně jedna celá oblast matematiky, je teorie her, že jo? Která je velice populární dneska, že jo? Prostě právě v souvislosti jako s internetem například, že jo? Jako když prostě se kouknete na ty ceny, které třeba Google nebo jiné společnosti na webu dávají, že jo? Když prostě máte, že si chcete dát reklamu na nějakou na web, tak to něco stojí, že jo? Ne? Ale ta cena, to není jako, že prostě nějaký úředník jako prostě nějak napsal, jako prostě kolik to stojí, že jo, ne? Prostě jak je to v obchodě. To je výsledkem, protože právě v tom internetu je ta věc velice rychlá, že jo? To je výsledkem hry, že jo? Prostě to je prostě v tom počítači, nebo prostě Google má zabudovaný jako prostě ten, že jo? Jako takzvaný internetový auction, že jo? A ten prostě nějak jako výsledkem dojde k nějakému rovnovážnému stavu a ten se zrovna dneska jako promítá do té ceny, kterou ten internet nabízí, že? To je, takže jako prostě to je a jsou jiný jako prostě věci, takže tohle to je takový úvod, jako řekněme do problematiky nebo do analýzy her. A ta hra byla velice jednoduchá, nebo nebyla zas tak úplně jednoduchá, že? Měli jsme šachovnici nebo prostě desku, že? Ta byla čtvercová, jako ty kouty byly vyznačeny už jako prostě majetkem hráčů, tohle ty dva kouty patřily jedničce, tohle ty patřily dvojce. A proč je to hra trojúhelníku? Protože ten zbytek uvnitř, ten byl nějakým způsobem rozdělený, jako byl rozdělený do trojúhelníčku. Třeba nějakým takovým způsobem. Každý z těch políček bylo trojúhelník. A hráči se snažili, jsou dva hráči, jeden se jmenuje Římská 1, druhý se jmenuje Římská 2, jako, a hráči se snaží, co dělají, zabírají jednotlivé jako ty konce těch úseček, jako ty rohy těch trojúhelníčků. Předpokládám, že každý to políčko je trojúhelníček, například jestliže mám jeden trojúhelníček a bych měl třeba tahle dva trojúhelníčky a o to bych měl jeden tahle, tak tohle to není trojúhelníček, jo? To jsou čtyři, to má čtyři strany, že jo, prostě. Takže to bych potom musel jako prostě mít ještě třeba jednu hranu tahle. Takže tady vycházíme, tady používáme trochu názoru, že jo? Tak prostě oni zabírají libovolným způsobem, zabírají ty jednotlivé kouty těch, nebo ty rohy těch trojúhelníků a vyhrajou, jestliže jednička zabere nějakou cestu z toho jeho západního koutu do severovýchodního, tak vyhraje jednička. A opačně, když něco takového se podaří dvojce, tak vyhraje dvojka. Ne.
No prostě nějak jako z intuitivního hlediska, což dá trochu práce, jako obecně matematika, to už říkat nebudu, nemůžou oba vyhrát, že jo, ne, protože když se ještě, jestliže ta jednička se jí to takhle podaří najít, jako zabrat takovou cestičku, tak ona to jako rozdělí, že jo, oddělí ty dvojky a dvojce už se to nepovede, protože by musela jít, což je jako intuitivně zřejmý, ale dá to trochu práce dokázat, že jo. A vlastně v pozadí zatím je schovaná takzvaná Jordanova věta, kružnici, kterou máte třeba popisovanou docela podrobně ve skriptičkách. Ne, ne. Ale ukážeme jinou věc, která je prostě zajímavá, je, že to nemůže skončit remízou. Ne. Jestliže to políčko, takovou hru můžete hrát na čemkoliv, třeba tam můžete mít opravdovskou šachovnici, že jo? Nebo tam můžete mít jako cokoliv jako jinýho, že jo? Nemusí tam být jenom trouhelníčky. Jestliže tam máte něco jiného, no tak zpravidla a hodně často to skončí remízou. Jako ta. Například opravdu, když to bude čtvercová jako síť jako v šachovnici, tak to skončí remízou. Nebo může to skončit remízou. Samozřejmě nějaká hloupá opice, že jo, která to bude hrát blbě, tak to prohraje, že jo, ale jako prostě nějak jako jestliže to člověk, jako oba ty hráči můžou vynutit remízu. Ale tadyhle v tom případě ukážeme, že ať to hraje kdo chce, že jo, teda dvě opice proti sobě třeba, že jo, tak to remízou nikdy skončit nemůže. No tak to, a s tím už jsme, když se na to kouknete, kde se tam ten princip té sudosti vyskytuje, že jo, kde se tam, tady se vůbec o žádných lichých stupněch jako nemluví, že jo. Tak předpokládejme, to se má nechť hra skončí remízou. A tak potom jsem definoval tři množiny, to víceméně opakuju to, co jsem říkal posledně, množinu číslo x1, x2 a x3. A x1 je množina vrcholů, říkáme jim vrcholů, ty konce těch trouhelníků, ty rohy těch trouhelníků, množina vrcholů, kam se jednička dostane z toho jeho západu, že jo? Dostane ze svého rohu, svého jeho západního rohu po svých vrcholech. Vím, že ta x1 je množina vrcholů, kam patří tenhle vrchol, že? A potom všechny vrcholy, kam on se dostane z tohohle vrcholu, po svých vrcholech. No třeba tadyhle může být, jako třeba tady může být jednička, a tady může být dvojka, tady může být dvojka. No to je blbý příklad zrovna, jako možná tadyhle jednička, a to tady změním, že tady bude dvojka třeba, ne? Jako jestliže by tady byla jednička, no tak ta jednička, a tadyhle by byla taky dvojka, tak ta dvojka prostě zablokovala jako prostě tu cestu a tenhle on se po svých kamenech nebo po svých rozích se do téhle bodu nedostane, že jo. Ne? No tak to nebude v té x1. To x1 není množina bodů, které jednička zabrala, že jo. To je množina všech těch bodů, kam se jednička dostane z tohohle kouta, jestliže bude postupovat po svých kamenech, že jo. Ne? Například jsem se nedostala v této situaci, jak je to naznačeno, že jo. Ne? To nemá možnost, jakou se tam dostat, že jo, ten druhý vojka to zablokoval. A přesto tady je jednička, tady taky jednička. V tomhle případě to x1 by bylo tvořený tímhle tím, že jo. A ničím jiným, že jo. A i podobně x2, to napíšu podobně, že podobně dvojka z severozápadu, a ta trojka, to je jednoduchý, to bude zbytek, že jo, to bude zbytek, to znamená, že jsou to je celá deska,
deska zvládně vozna minus x1 sjednoceno x2. No speciálně, to znamená, že když bych to, já jsem na to zapomněl, jsem si říkal, že si vemu barevný křídy, tak to x2 vypadá něco takového, že jo, to je x2, x1 vypadá jako tohle. A tenhle, tyhle ten bod, já předpokládám, že to skončilo remízou, to znamená, že tenhle ten bod, tam se jednička nedostala, že jo? Tak tenhle ten bod náleží tomu x3. A tenhle bod, přestože to tak jako je naznačený, jako že vlastně by se tam ta dvojka mohla dostat, že jo? Tenhle ten taky musí náležet tu x3, protože předpokládám, že to skončilo remízou a že ta dvojka se taky nedostala do toho opačného pole, opačného rohu. Takže předpokládám, takže vím, že ten severovýchodní vrchol desky náleží x3 a jeho východní vrchol desky náleží taky x3. Dle předpokladu remízy. Takže to vypadá nějak tak. Jsou tři. Tvrzení, vlastně to se mi možná vejde semhle, ale trošku to povytáhnu. Možná napíšu to tvrzení, že? Tvrzení. Věta, to je, že existuje trouhelník. Existuje trouhelník. Jehož vrcholy náleží x1 a x2 a x3. To znamená, že tam existuje trouhelníček někde uvnitř, to políčko, prostě je to ta hra trouhelníku na čtverci, že? Existuje ten trouhelníček, že jeden jeho prvek náleží x1, druhý náleží x2, tady náleží x3. Asi dokážeme z toho principu té sudosti a napřed si ukážeme, že vlastně z toho okamžitě plyne, že není remíza, z toho plyne, z toho odtud není remíza. Odtud je vlastně spor, že jsme předpokládali, že je remíza. Proč? Tak nejdřív si ukážeme to, že dospějeme ke sporu. Pojďte se na ten trouhelníček, ne? Jako semhle, tohle to celý se odehrává v tom velikým čtverci, že? Ne? No tady je ten jeho západní jednička a já vím, že ta jednička se semhle dostala do té x jedničky, že? Nějakým způsobem po svých kamenech, ne? A tenhle ten náleží z dvojky, to znamená, že ta dvojka ze svého vrcholu, z toho severozápadního, se nějakým způsobem po svých dostala do tohohle vrcholu. To je definice těch množin x1, x římská 1 a x římská 2. Ne. Ale tenhle bod byl zabraný. Co tam bylo? Já nevím. Tadyhle, tenhle bod byl zabraný a buď to si ho jednička vzala, nebo dvojka vzala. Já nevím, který bod si to vzala, ale když to byla jednička,
No tak to je chyba, ne? Protože já jsem ta jednička mohla pokračovat. Po kousek dál, že jo. To znamená, že tenhle ten bod musel náležet v X1, a ne X3. Druhá možnost je, já neříkám, nevím, co tady je, druhá možnost je, že tenhle ten vrchol zabrala dvojka. Ale v tom případě ta dvojka se dostala sem a dostala se ještě o jeden dál, že jo. Ne? To znamená, že tenhle vrchol náležel X2 a ne X3, což jsem předpokládal. To znamená, že jsem dospěl ke sporu, že jo. Ať už tam bylo, co chtělo, tak určitě tady nebyl vrchol X3. Jo. Určitě tam byl vrchol X1 nebo X2. Protože jsem se dostal po svých kapenech sem i sem a tudíž prostě, ať už tady bylo, co chtělo, jak jsem mohl pokračovat. Buď to jednička nebo dvojka mohla pokračovat až k tomu dalšímu vrcholu. Takže to je spor. Ne? Že zbývá dokázat, jakože tvrdí to tvrzení. Že důkaz tvrzení. Když se mi to sem vešlo, tak já trochu posunu tuhle čáru. Takže důkaz tvrzení. Než se do něj pustím, měl jsem se zeptat, jste se mnou, rozumíte tomu důkazu, že ta remíza nemůže být? To plyne z toho, jak jsme definovali ty množiny, že jo, ne, tak prostě tenhle ten, tam se ani jednička, ani dvojka neměli dostat, ale ukázali jsme, že aspoň jeden se tam musel dostat, jo, ne, jinak řečeno. Takže důkaz toho tvrzení. No, tak jo, udějme si to jako schematicky, tady máme tu desku, a tady jsou vevnitř, jsou ty trouhelníčky, nějakým způsobem, já nevím, že jo. Nebyť. Mám nacvičený takový, jo. Ne. Tak ve mně mám takovouhle desku. Nějakou takovouhle desku. A vím, že tadyhle je jednička, tadyhle je dvojka a tadyhle tyhle ty oba náleží X3, že jo? Tak si napíšme, že jsou jako 3 a 3. A každý ten trouhelníček vevnitř, každý ten vrchol vevnitř je buď to označený jedničkou, římskou jedničkou, nebo římskou dvojkou, a v případě, že se tam nedostanu, tak je označený římskou trojkou. Ne? Tak definujeme graf. Graf. Tak jako předpisem, že vrcholy jsou všechny trouhelníčky. A řeknu, že jeden všechny trouhelníky, jako T1, T2, že jo, nějak jsou označený třeba, a řeknu, že TI a TJ tvoří hranu. Takže řeknu, že jsou z E. Jestliže mají společnou hranici, a na té společné hranici s vrcholama jsou vrcholy, jsou dva vrcholy, z vrcholy 1 a 2. Není tam 3. Nikoliv 3. Nikoliv 3 a různé, že jo. A jedna různý a různé, že jo. Takže já mám prostě třeba trouhelníček. Ty vrcholy, to je jako vrchol, si myslím, a tamhle to je jednička a tady je dvojka. No tak ten bude potom spojený s tímhle tím TI a tohle bude TJ a to budou, ty budou spojený jako spolu hranou.
To je nějaký jako divný graf, jako který je nějaký speciální případ, takový geometricky definovaný grafů, někdy se tomu říká duální graf, jakože, ale prostě s tím nás nebudu obtěžovat, jakože, jako prostě ten graf dobře definovaný, vrcholy můžou být cokoliv, že jo? Jsem zapomněl na ten, na tu desku, že jo, teďka, jsem si představil jenom ty vrcholy jsou trojúhelníčky a dva jsou spojený, jestliže na hranici mají jedničku a dvojku. Proč ne, že jo? Ne. Jaký jsou stupně toho grafu? Tak když mám trojúhelníček, tak já nevím, co je na hranici. A když je na hranici třeba 3, 3, 3, no tak je samozřejmě ten trojúhelníček není spojený s ničím. Tak když je s něčím spojený, tak se tam vyskytuje jednička a dvojka. V tom případě on je spojený jednou hranou s tímhle druhým trojúhelníkem, který tady sedí. Může tam být ještě jedna jednička, ne? No v tom případě je spojený ještě s jiným trojúhelníčkem. Tak ten stupeň může být dvě. Čo? Tadyhle je naznačen. Čo? Je spojený s jedním trojúhelníčkem, s druhým trojúhelníčkem. Stupeň tohohle vrcholu, tohohle trojúhelníčku je dvě. Ne? Může být tři. Mám trojúhelníček. Tady mám jedničku, tady mám dvojku. A v tom na tom třetím vrcholu je buď to jednička nebo dvojka, jestliže to má být víc než jedna, že jo. Ne? No ale jestliže tam bude dvojka, tak tadyhle přes tu hranu nebude s ničím spojený, jestliže tady bude jednička, tak s ničím nebude spojený s touhle hranou. Takže prostě ten stupeň je nejvíc dvě. Takže stupeň, to je třeba graf G, takže D, G toho trojúhelníčku je nejvíc dvě. Může být ten trojúhelníček, může být, kdy nastane, že DGV rovná se jedna. No DG trojúhelníčku, pardon, to je vrchol, že jo, a je to trojúhelníček. Když je stupeň toho trojúhelníčku roven jedna, kdy to je, kdy to nastane? No to nastane tehdy, jestliže všechny tři vrcholy budou různý, že jo. Takže ten třetí bude náležet trojce. A to je to, co hledám, že jo, ne? To je přesně ten trojúhelník, existuje trojúhelníček, jehož všechny vrcholy náleží jeden x1, druhý x2 a třetí x3. Tyhle ty hledám. Takže DG toho trojúhelníčku je rovno jedný, právě když trojúhelníček hledám. Hledám. Všechny vrcholy různé. Vidíte? Už se to tam objevuje, že jo? Už se tam objevují ty lichý stupně. Takže stupně jsou menší než dvě, to znamená, že jsou nula. Samozřejmě, že můžou být nula, například všechny tři vrcholy jsou obarveny jedničkou, ne? V tom případě ten trojúhelníček není s ničím spojený, všechny vrcholy jsou obarveny dvojkou, zase s ničím není spojený, že jo? Jenom když se tam vyskytuje jednička a dvojka, na té straně tak je s něčím spojený, že jo? Takže stupeň může být nula. Když je jedna, tak je to dobrý, to je právě takový trojúhelníček, to je, anebo dvě. Ne? Tři už nemůže být. Takže lichý stupně, nebo lichý vrcholy, které jsou lichý, přesně odpovídají takovýmhle trojúhelníkům, který hledám. Ne. Je tam nějaký lichý stupeň? Jako v tom. Třeba tam není žádný, že ne? Je trochu zrada, že jo. Ale z toho je jednoduchá pomoc, protože takový fígl, konce jako podrazácký fígl, protože já k tomu přidám jeden trojúhelníček. A k tomu přidám tenhle trojúhelníček. To je taky trojúhelníček. Jedna hrana, druhá hrana, třetí hrana. A tenhle trojúhelníček je spojený s jednou hranou, s jedním trojúhelníčkem, totiž s tímhle trojúhelníčkem. Tady je jednička, dvojka, nikde jinde není. Takže stupeň tohohle trojúhelníku je jedna. Ne? A to znamená, protože vím, že počet trojúhelníčků, který mají lichý stupeň, je sudý, tak někde uvnitř se vyskytuje ještě jeden lichý trojúhelníček a to je ten, co hledám. Že? Já jsem neřekl vůbec, kde je, že jo? Prostě možná je pod lavicí někde, že jo? Schovaný.
Takže definujeme graf, všechny trojúhelníčky s spodnou hranicí a všechny trojúhelníčky plus trojúhelník. A ještě tady smažu, kolik tam má být studentů, to už si pamatujete, plus jeden trojúhelník vnější. Říkejme mu vnější, že jo, to je tenhle ten. Vnější má stupeň 1. Ještě dokončím ten důkaz a píšu nahoru. Už nechci mít kvůli tomu za tabuli. Tak tadyhle dokončení důkazu je tady jako vnější trojúhelník. Radši ho znova udělám jako netrojúhelník. Vnější trojúhelník má stupeň 1. Stupeň 1, to znamená, že existuje trojúhelník s obarvený 1, 2, 3. Existuje trojúhelník uvnitř. Proč? Z principu sudosti. Tak jsem to tam našmidlil, jako z principu sudosti. Vnější trojúhelník má stupeň 1, z toho plyne z principu sudosti, že existuje trojúhelník uvnitř obarvený 1, 2, 3. Vidíte, cítíte v tom tu neefektivnost, ty věci? My vlastně téměř nic neukázali, že jo? Že bych měl nějaký návod, kde ten trojúhelník je, na to je postup taky, trochu složitější postup, jak ho najít, jakože, ale jako prostě v podstatě nějak jenom jsme se spokojili vlastně z té věci, že všechny stupně jsou, že počet lichých stupňů je sudý. Víme, že když jsme nějak sešvindlovali, to je samozřejmě podraz, takže sešvindlovali, že tam jeden je, že jo, což je ten mější, tak víme, že uvnitř musí být ještě jeden. Ne. Ne. Takže nemůže skončit remízou. To je taky, to se používá, tenhle ten trik, jako což máte třeba vysvětlený, já vám doporučuji, abyste se na to podívali jako v knížce, co máte, že jo, tam podobným způsobem z toho principu sudosti se dokazuje Brauerova věta o pevném bodu, která říká, jako, že jo, když máte nějaký spojitou funkci na kruhu, že máte kruh v rovině, plný kruh, s hranicí, že jo, a vezmete nějaký spojitý zobrazení toho kruhu do sebe, tak tam musí být bod, který je pevný, který zůstane na místě. Když ten kruh je otevřený, tak to můžete expandovat jako vesmír, že jo? To můžete expandovat jako do k té hranici. Ale když je uzavřený, že jo? Když je ta hranice tam patří taky, tak prostě musí tam být. Takže ten graf, který jsme sestrojili, který je nahoře, ten graf má všechny stupně, byly DGV, nebo DG těho trojúhelníčku byla 0, 1, 2. Nic jiného nebylo možné. Stupně byly jenom třech druhů. Jak takový graf může vypadat? Takový graf nemůže vypadat příliš složitě. Že jo? Jaké má komponenty? Má komponenty? Jak ty komponenty můžou vypadat? Tak to může být jeden puntík, že jo? No jeden bod sám, že jo? To může být nějaká cesta. To může být kružnice. Nic jiného v podstatě nemůže se přesvědčit snadno, že nic jiného nemůže nastat. Jakože. Jestliže prostě všechny stupně jsou jedna nebo dvě,
tak prostě vemu jeden bod, že když s ním můžu jít dál, tak s ním můžu jít třeba ještě dál, můžu s nich ještě dál, jednou se zastavím, že jo, potom zase můžu jít na druhou stranu, dostanu cestu, že jo, anebo se to zacyklí, že jo, a v tom případě vznikne kružnice. Tam z té kružnice už nemůže nic vycházet, že jo, protože všechny stupně jsou nejvíc dvě, kde by tam byl nějaký další hrana, tak by ten stupeň narost aspoň na tři. Jako malou vsuvku, vsuvka, co se stane, když ten graf je nekonečný? Nekonečný graf. Když nekonečný? Nekonečný. Když ten graf je nekonečný a má všechny stupně 0, 1, 2, ne? Všechno, co jsem definoval, cesta, můžu definovat stejně. Jak můžou ty komponenty vypadat? Ne. No ty komponentu zase definuju jako prostě, že každý má v vrcholi existuje cesta, stejný definice jsou stejné, že jo? Jako, jak můžou ty komponenty vypadat? No, můžou ještě trošku nějaký přibejt, že jo, ne? Například může přibejt dvě, může přibýt nekonečná cesta, která jde jako prostě, jako třeba 0, 1, 2, n a tak dál, že jo? Jako přirozená čísla s následníkem, nula je spojený s jedničkou, jednička je spojená dvojkou, dvojka je spojená s trojkou a tak dál. Ne? A potom jedna, potom taková v obou straně nekonečná cesta. Nic jiného, k ničemu jinému nemůže dojít. Ale to vypadá jednoduchý, že jo? Taky to jednoduchý je, že jo? Prostě to se člověk spočítá, jako prostě, nebo si člověk uvědomí, jenom musí vědět, co je to stupeň, že jo? A musí vědět, jako, co je to komponenta, že jo? A prostě nějak jako z toho okamžitě dostane tyhle ty tři možnosti. Že? Ale na tom je daleko víc, než se zdá na první pohled, že jo? Protože z tohohle důsledku, z tohohle dostaneme Cantor-Bernsteinovou větu. Kterou myslím, že vám zmínili na začátku v tom prvním týdnu, což je věta prostě nějak jako základní důležitosti, jako prostě v teorii množin. Předpokládáme, že mám dvě množiny, x a y, jsou množiny, a mám f, x to y, a g, z y do x, a to jsou prostá zobrazení. Mám dvě množiny a x a y, a mám prosté zobrazení jedný do druhý a prostý zobrazení tý druhý do první. Potom existuje vzájemně jednoznačné zobrazení nebo bijekce, vzájemně jednoznačné zobrazení, řekněme H, X na Y. Vzájemně jednoznačné, má prosté náže, prosté. Existuje bijekce, že jo? Jako prosté zobrazení jakoby znamená, že jo, že x je částí y, a y je částí x, jo, můžu považovat, že je částí x, potom ty dvě množiny jsou stejný, až jako na přerovnání, až na to vzájemně jednoznačné zobrazení. To je něco takového, taky to je, když se to dělá, když se to správně pojme, to je něco taková jako slabá antisymetrie pro uspořádání nekonečných množin. To není jednoduchá věta. Představte si, že máte třeba otevřený interval 0, 1.
Ta nula tam není, jednička tam není, jinak jsou tam všechny reální čísla mezi tím. A vemete polovu, velete polovu zavřený interval 0,1. 0,1. To jsou ty samé množiny, že jo? Tadyhle to je nekonečná množina, ne? A tohle to je nekonečná množina plus jeden puntík, že jo? Plus ta nula. Ne? Jak oni jsou stejný, že jo? To dá rozum, ne? Že jsou stejný, jako že jsou... Že mezi něma by měla být bijekce. Ale jaká ta bijekce má být, že jo? Tehle to oni vypadají geometricky jsou jiný, že jo, ty množiny. Tahle ta množina tady je jako uzavřená, ta nula tam patří, že jo. A speciálně taky bych tam mohl přidat třeba tu jedničku a dostal bych uzavřený interval. A tahle je otevřená množina, že jo. To znamená, že třeba tahle ta má minimální prvek, tahle nemá minimální prvek. Ta má infimum, ta druhá nemá infimum všech těch prvků. Ona je geometricky jiná. To znamená, že to zobrazení, které tady bude, nemůže být takový moc hezký, že jo, ne? Kdyby bylo jako spojitý zobrazení mezi tím, nebo takový hladký zobrazení, no tak to zobrazení bude zachovávat tu geometrickou podobu, to znamená, že když je to jedno otevřený, to druhý bude taky otevřený. Ne? A to není, že jo, takhle oni se chovají jinak, přestože tam se to týká jenom jednoho prvku, tak je to něco jiného. A přitom tady existují prosté zobrazení. Tady je prosté zobrazení F, jaké? Jo? Identita, že jo? A tady je taky prosté zobrazení, že jo? Jaké, že jo? Třeba jedna polovina plus jedna polovina X, že jo? Prostě tenhle ten celý interval mrsknu na tu pravou polovinu toho otevřeného intervalu. To jsou prostý zobrazení. Že? Ne? Takže tyhle ty dvě zobrazení by mezi něma musí být. To je ta, co ta Kanton-Beštanova věta tvrdí, že tam je bijekce. Že jo? Jako? Ale prostě nemůže to být takováhle moc pěkná bijekce. Že jo? Takovýhle pěkný prostý zobrazení nebo takovýhle pěkný spojitý zobrazení to není. Že? To vplyne z té geometrické povahy té věci. Takže ten důkaz je, jako je trošičku naschválnej, že jo? Těch důkazů je známo více, že jo? A všechny obsahují nějaký takový kombinatorický jádro a v podstatě to plyne jako okamžitě tadyhle z tvaru těch komponent. Jako a to si na ten důkaz teďka nastíníme. Důkaz. Je pěkný důkaz, ne? Tak mám ty x a y, tak bez újmy na obecnosti předpokládejme, že jsou právě, že jsou disjunktní, že jo? To, když tak to jako prostě přečísluju, takže tady mám množinu x a tady mám množinu y. To je množina x a množina y. Tak definujme graf. Máme graf VE, no řekněme G, VE. A předpisem, že to VE bude x jednotce na y. A teďka, co jsou ty F a G, že jo? To jsou nějaký šipka jízdy tímhle směrem a nějaký šipky tímhle směrem, že jo? Ne? To jsou jako prostě, to jsou ty F a G, že jo? Ne? No tak a E budu definovat jako množinu všech dvojic x fx pro x je s x sjednoceno s množinou dvojic y f gy, kde y je s y. Tak prostě já definuju graf tím způsobem, že si vyznačím jenom, když někde byla šipka, tak tam dám hranu. Zapomenu na ten směr. Já si potom zase na něj vzpomenu, na ten směr, ale teď jsem na něj zapomněl, jako na tu chvilku.
A je to sjednocení množin, to znamená, jestliže třeba ty dvojice byly stejný, jestliže xfx rovná se yg y, to jsem mohl taky, nenechte se plést, jako to jsou neuspořádané dvojice, tak jsem taky mohl napsat gy, třeba by to bylo lepší, že jo, aby to vypadalo přehledně, mohl jsem taky napsat tohle, že jo, to je totéž, že jo, ale prostě tak to nějak aspoň zachovává ten obrázek, směr na tom obrázku, že jo, ale je to totéž, že jo. Takže to jsou hrany. D, G, V je rovno čemu? No nevím, že jo? Ale je to nejvíc dvě. Že jo? A proč? Protože jak to F vypadá, třeba tohle to je F, tak je to prosté zobrazení, je to zobrazení, to znamená, že každý bod tady odsaď má jedni, stupeň jedna. A je to prosté zobrazení, to znamená, že tady každý bod má stupeň nejvyšší jedna. Že jo? Tady může být nějaký, nemusí to být na, kdyby to prosté zobrazení bylo na, tak jsem hotový, že jo? To chci ukázat. Že jo? Potom položím F rovná se H. Že jo? Takže prostě tady je buď to nějaký bod sám, ten má stupeň 0, anebo stupeň 1. Že jo? Takže ta část, která je vytvořena tím F, ty hrany, které odpovídají tomu F, jako, nebo ty, které jsou tady, že jo, ono je to vlastně E1 sjednoceno E2, že jo, jestli chcete, tak bylo sjednoceno, takhle bylo E2, že jo, tak tyhle ty mají všechny stupeň nejvýš 1 a tamhle ty mají zase stupeň nejvýš 1, to znamená dohromady nejvýš 2, že jo, to je sjednocení těch hran, že jo. A s tou úvahou vím, že stupeň je aspoň 1, že jo, všude. Proč? Protože to F má stupeň 1 tady, to E1, který odpovídá F, má stupeň 1 tady, protože z každého bodu něco vychází. Ne, do každého bodu něco vchází. A tadyhle zase, když vemu ten E2, který odpovídá tomu G, tak tadyhle je každý stupeň 1, protože z každého bodu něco vychází. Takže ten stupeň je 1 nebo 2. Jak vypadají komponenty? Víme, jak vypadají komponenty. Támhle jsou nakreslený, že jo? Komponenty vypadají. Jeden puntík. Ten není možný, že jo? Protože každý stupeň je nejvíc 1. Aspoň 1. Tak tohle možný není. Ne. Potom jsou tam cestičky. A ty dají trochu práce, že jo? Ne? Může tam být cestička dílky 1? To je možný, že jo? Ne? Protože to je vlastně, že tam jedním směrem jde F a druhým směrem jde G, že jo? To je možný. To se prohodí ty dva vrcholy. Ne? Může tam být cestička dílky 3? Když máte cestičku dílky 3, že jo? Tak tadyhle je buď to F nebo G, že jo? Řekněme, že by bylo tady F, jako potom tady bude G, že jo? To je možný, ne? Jo. Může by tam být tady cestička dílky 3, to tam bude F, že jo? Ale to F se někam dostalo, to znamená, že F šlo zleva doprava a na něj musí navazovat G, že jo? Takže to musí být určitě tahle. Že? Takže cesty mají sudou délku. Určitě, že jo? Nemůžou mít lichou délku. A potom jsou tam potom kružnice mají taky sudou délku, to nechám na vás, tam se musí střídat i F a G, kružnice jsou sudé. A potom jsou tam tyhle ty komponenty a tyhle komponenty. Potom jsou tam ty nekoneční cestičky a řekněme paprsky. Takže nekonečné cesty a nekonečné paprsky. A jak já můžu, teďka můžu definovat H, definujme H.
předpisem. Předpisem. To můžu definovat, definujeme H po komponentách. Že? To, jako, to jsou, stačí, abych definoval H jenom pro dvojice, já se musím rozhodnout pro každou tu hranu, já se musím rozhodnout, kterým směrem půjdu, že jo, ne? Tak já prostě budu definovat jako H, jako na každý komponentě toho K, po, nebo na, definujeme H na každé komponentě, stačí to udělat na každé komponentě grafu G. Tak jestliže H bude rovná se F, HX rovná se FX pro komponenty kružnice a nekonečnou cestu, nekonečná cesta. A H, X, F, X, no HX. HX bude se rovnat FX pro komponenty. Já to napíšu, jsem zase vmanévroval sebe do kouta. Takže píšu. To jsem přeškrtnul a další řádka je HX bude se rovnat FX. Prosím, píšu to, co jsem tady napsal. Pro nekonečné paprsky a pro cesty, které začínají F. Které začínají hranou, řekněme E1, tedy F. Ten HX rovná se G na minus první X pro nekonečné paprsky a cesty začínající, jinak vlastně začínající, ale napíšu to, začínající hranou E2, tedy G. Ta nekonečná cesta může vypadat, napíšu sem, dějte se, tady je ten nekonečný paprsek, a ten může začínat G, F, G, F, může G, F, G, F. To tam střídá, že jo? No v tom případě budu definovat to zobrazení jako G na minus první. No až já budu definovat. No to je tady a to tady. A tady. Takže zase, když si tohle to ověříte, nebo doufám, že jsem to řekl dobře, když si tohle to ověříte, tak zjistíte, že tohle to je definice vzájemně jednoznačného zobrazení mezi dvěma zobrazeními. Jak to odpovídá tamhle tomu intervalu? Řekněme, bych možná mohl říct pro ilustraci, co se stane tadyhle v tom intervalu? Ne. No tadyhle v tom intervalu, tadyhle v tom intervalu chci, a tady mám interval otevřený 0,1, a tady mám ten uzavřený interval 0,1, tak já si zvolím nějakou posloupnost, jedna polovina, jedna čtvrtina, jedna osmina třeba, že jo, která jde k tomu kraji, že jo.
A definuju to vzájemné zobrazení způsobem, že nula půjde na jednu polovinu, jedna polovina půjde na jednu čtvrtinu, jedna čtvrtina půjde, je to tahle. Takže ta nula půjde na jednu polovinu, jedna polovina, co je tady, půjde na jednu čtvrtinu, jedna čtvrtina půjde na jednu osminu a tak dále. A to je prostě ten, to je docela složitý, že jo, prostě udělat, ale jinak se to udělat nedá v podstatě, že jo. To je, ten důkaz je vlastně, přestože to je nekonečná množina plus jeden, tak hledám vzájemně jednoznačný zobrazení, že jo. Tak vás napadlo nějaké jiné řešení, tak jako oni jsou trošičku jiné řešení, tak se nad tím třeba zamyslete a dejte mi vědět, že jo. To je dobře. Když to vytáhnu, tak to byl takový nástěn do Kantor-Mersteinovy věty, který ukazoval vlastně, že tak jednoduchá věc, jako prostě vrcholy, graf, který má stupně 0, 1, 2, že vlastně je poměrně složitá věc. Že jo. Jdu v otázky. Takový jednou z nejznámějších věcí, kterou jste možná slyšeli, nebo že už jste někdy v nějakým zábavným kroužku jste si o tom povídali, je následující problém, a to je problém charakteristika. Eulerovský graf. Je založený na následující úloze, která je stará dneska z nějakých přes 300 let. Jako, a to je takzvaný problém sedmi mostů města Královce. To záleží přesně, v jaký zemi se tohle vypráví, že jo, ne? Když se to vypráví v Rusku, tak tomu říkají Kaliningrad, když to přednášejí Němci, tak tomu říkají Königsberg, že jo, ne? My Češi tomu říkáme Královec, protože to založil Přemysl Takar II., že jo, ne? To je město jako prostě v Rusku, že jo, který prostě na hranici mezi Ruskem a Litvou a to je docela slavné město, že jo, tam byli docela zajímaví lidi, třeba tam byl Wagner, tam byl jakož dirigentem a žil tam třeba Immanuel Kant jako filozof, jako to bylo velice kvetoucí město, asi je stále kvetoucí, velký město je to, že jo. A tam je říčka, jako, a situace tam vypadá schematicky následovně, že jo. Že to je nějaký ostrůvek, to je nějaká štvanice, že? A tady jsou jako prostě nějaký mosty, jich tam sedm. A je to staré město, to je stará zástavba, jako prostě je Hansovní město, jedno z Hansovních mest, že? Přístav. A ten... Vznikla otázka, kterou ve skutečnosti Leonardovi Eulerovi, to je Leonard Euler, jeden z velikánů matematiky 17. a 18. století spíš, že jo, mu ho dal jako starosta města Gdaňsku, jako, a dal mu otázku, čertivý, jak na ní přišel, to si asi prostě, dřív si jako politici dávali hádanky mezi sebou, že jo, jako, možná stále si dávají hádanky dneska, jako, že jestli se dají všechny ty mosty, jestli člověk někde může začít,
a může všechny mosty projít, vrátit se do toho samého místa a po každý mostě po jenom jednou. Ne. Takže lze projít uzavřenou cestou všechny mosty. Všechny a po každém jenom jednou. A Euler tuhle tu otázku vyřešil, ne? A to je prostě příklad, on v tom momentě, jako když bylo Eulerovi, když bylo 300 let od jeho narození, tak prostě v Petrohradě uspořádali velikou konferenci na jeho počest, jako, a jsem tam byl, jako, a to bylo před několika lety, to nebylo tak dávno, jako, a v podstatě Euler věděl, že to je důležitý moment v jeho kariéře nebo v důležitý moment v jeho výzkumu, na kariéru kašlal, ale prostě byl prostě důležitý moment v jeho vývoji jako vědeckým, že jo? Protože na něco přišel, že jo, ne, prostě, ne, a ten jeho přístup, který jako se vlastně sestává ze dvou věcí, že jo, prostě, jednak to přeformuloval jako prostě do řeči jako takový jako topologický, že jo, do řeči geometrický, ono je to geometrický problém, ale on to zjednodušil geometricky, a druhou věc, jako, že jo, že vlastně přitom použil jako vlastně nějaký takový schéma jako prostě grafů, tak se vlastně stal zakladatelem jako prostě jednak teorie grafů a jednak prostě topologie, tenhle ten článek nebo tenhle ten objev jeho prostě, nebo ta jeho věta se považuje jako za základ minimálně dvou matematických disciplín, topologie a prostě jako v topologie ve smyslu abstraktní geometrie a prostě teorie grafů. Ale ještě má jinou stránku. Představte si, teďka bych vám rád jako sugeroval, jako prostě představu, jak je to těžký, že jo. Představte si, že to je v Praze, že jo, ne? Že tohle to je prostě, já nevím, tohle to je, tak v Praze je to těžký, že jo, ne? Ale představte si jako lokalitu v Praze, že tohle to je jako prostě malá strana, tohle je starý město, že jo, a tohle to je něco jiného, že jo, ne? A to vidíte, vidíte jako, když se na tu mapu podíváte, a když prostě třeba ani mapu nemáte, no tak ta otázka je hrozně složitá, že jo, ne? No si člověk jako řekne, jako no tak já prostě tady a prostě tady dám si pivo, že jo, a proto mě někde, prostě někde to třeba jako tady, jak se švindluju, jako prostě tady se trochu zamotám, že jo, jako jo, prostě to má nekonečně mnoho možností, že jo, prostě toho, pro to cestování, že jo. Prostě to procházet, třeba vyšetřit všechny možnosti v tom v tom Královci taky, že jo, to je složitý město, jako starý město, jako Praha, plný malých uliček, že jo, plný hospůdek, jako, takže jako tam, to je prostě nějak jako prostě velice složitý problém, ho třeba řešit jako nějakou hrubou silou, že člověk vyšetří všechny možnosti, že jo, ne? No, ale co prostě Euler udělal, že jo, což je právě ten jeho jako opravdu geniální tak, že to enormně zjednodušil, že jo, ne? Euler si řekl, že jo, že no tak jako tohle je jedna oblast, že jo, ať už tam dělám, co chci, ať už tam prostě putešestvuju, jak chci, jako že jo, ne, tak to bude jeden puntík, že jo, ne, to je. Jednou sem vlezu a potom musím zase po tom městu někam jinam, že jo. A tohle bude taky jeden puntík, a tohle bude taky jeden puntík, a tohle bude taky jeden puntík. A převed to jako na úlohu na čtyřech puntíkách, že jo. Ne? A potom mezi tím si naznačil ty mosty, no tak tady má jeden puntík, tady je ten ostrov, tady má druhý puntík, třetí puntík, čtvrtý puntík, ne. No mezi tím má dva mosty, že jo, tady má taky dva mosty, že jo. A tadyhle má tenhle, ten je spěný s třema mostem. No a třeba si tam může i ty mosty třeba, jako aby tohle není graf, a tak jestli chcete, tak si tam třeba ty mosty taky přikreslete, že jo, ne? Tak to vypadá tahle, ne? No a když se tady povede to procházení, že po každý mostu půjdu jednou, no tak to se vlastně převede na úlohu v tomhle tom grafu, že jo, v tomhle jednoduchým grafu, která bude mít tu vlastnost, že prostě, že procházím, že se tady nějak motám, že jo, v nějakým způsobem, ale po každým tomhle tom puntíku
půjdu jenom, přesně jenom jednou. Že jo, ne? No a to vyjadřuje pojem tahu, že jo? Kreslení jedním tahem, kde se to převádí na otázku kreslení jedním tahem, jako kterou znáte jako z obrázku, jako z nedělní přílohy nějakých novin, že jo? Jestli můžu nakreslit nějaký takovejhle jedním tahem, že jo? To je jako prostě jako ten odpověď je, že jo? Odpovím si sám, můžu, ale otevřeným tahem musím začít tady a končit tady, že jo? Prostě, nebo naopak končit v tom jednom a končit tom druhým, že jo? Ne? Jako uzavřeným tahem to nejde, že jo? Ne? No a tohle to je vlastně úloha, která je podobného typu. A takže a ten příslušný pojem, který přitom potřebuje, pojem tahu, tah je posloupnost V0, E1, V2 a V0, E1, V1, E2, V2 a tak dál, tři tečky až ET, VT. Je posloupnost a je to tah z V0, z V0 do VT, délky T. Je posloupnost taková, že ty EI vždycky jsou dvojice těch následujících na VI minus 1 VI pro všechny I, pro všechny I 1 až T. A navíc se chce, je to jako kreslení jedním tahem, to znamená, že nejdu vždycky po žádný tý, nechci, abych šel po žádný tý hraně jako dvakrát, nebo po každém tom mostě dvakrát, to znamená, že ty EI a, tady napíšu, co se vejde do toho řádku, a EI je různé od EJ, pro I různé od J. A ty vrcholy můžou být stejný, že jo, ne? Takže je to prostě taková posloupnost, kterou naznačujeme tady v tom obrázku, že jo. Teď se budete posmívat, že se mi to nepovede, že jo. Tady to náhodou vyšlo, že jo. Tak. To takováhle posloupnost, jakože. Kreslení jedním tahem, že jo. Prostě to je jako v takových těch... figurku. Kreslení jedním tahem. Takže to je posloupnost jako prostě posloupnost dílky T. Že jo. Půjdu dílky T, tah z jednoho vrcholu do druhého. A řeknu, že ten, jestliže V0 rovná se VT, což samozřejmě je možný, že ty vrcholy se můžou opakovat, a když se ty vrcholy mohly opakovat, tak my ten tah nazýváme uzavřený. Tah je uzavřený. Uzavřený. Takže to tak je. No a ta otázka potom byla, jako jestli tenhle ten graf můžu nakreslit jedním uzavřeným tahem, že jo, to je otázka, jestli můžu někde začít, jako na nějakým tom, v nějaký té oblasti můžu začít, což je třeba tahle ta oblast, jako, a jestli můžu projít všechny ty mosty, že jo, jestli tohle to můžu nakreslit jedním uzavřeným tahem, že jo. Takže ta otázka, ten problém těch toho Královce rovná se, lze graf tenhle ten, že jo, nakreslit jedním uzavřeným tahem. To je obrovský čin od toho Eulera, že jo, to je prohlásit, jako, že Staré Město je puntík, že jo, to zkuste říct jako primátorovi města Prahy, že jo, prostě ten by se rozčílil, že jo, prostě, že jste prostě prohlásili, že prostě jako architektonické bohatství jako Starého Města je jeden puntík, že jo, to je
On si uvědomil, jako, že, jo, že vlastně, ať tam dělám, co chci, takže to je irelevantní, že to můžu jako celý zcuknout do jednoho bodu. No to, když už to potom na tohle převed, tak to na to mohl použít nějaký počítač, jo, potom, aby zjistit, že už to nejde, že jo, prostě to, a to už taky může udělat ručně, že jo, že se ukáže, že to prostě opravdu udělat nejde, že jo, ne. Když to převede jako na tak malý případ, tak jako se to dá udělat hrubou silou. Ne. Ale v tom to není. On dokázal taky větu a ta věta, tu napíšu semhle, věta Eulerova, ta říká, že graf G lze nakreslit jedním uzavřeným tahem. Napíšu pod tím, co to znamená. To znamená, v G existuje uzavřený tah obsahující všechny hrany. Takže graf se dá nakreslit jedním uzavřeným tahem, to znamená, že tam je tah, který obsahuje všechny hrany, právě když G je souvislý, a současně všechny stupně G jsou sudé. Což jako tenhle ten obrázek drsně nesplňuje, že jo, on je souvislej, že jo, a úplně naopak, že jo, všechny stupně jsou lichý, že jo, to je prostě, nebo všechny stupně, kromě těch mostů, ty mosty jsem tam přidal, jako prostě, a když vemu jeden tenhle ten má všechny stupně liché, ale já prostě to chci, prostě jsme definovali graf, jako prostě graf, že to množina hran a množina vrcholů a množina hran, tak prostě nějak nechci, aby tam byly jako dvě hrany mezi jedním vrcholem, tak jsem tam proto přidal ty puntíky za ty mosty, že? Takže tenhle ten graf má všechny stupně, všechny mosty jsou sudé, ale tyhle ty vrcholy odpovídající těm oblastem toho města nebo těm jednotlivým čtvrtím toho města, těm souvislým částem toho grafu, jsou všechny stupně liché. Takže to nejde. To je hezká věta, že jo? To je jiný příklad, zase se jako poznámka k tomu, my jsme měli, že když má graf všechny stupně sudé, takže neobsahuje most. To geometrický důsledek z číselné věty. To je jiný příklad toho, že když má graf všechny stupně sudé a je souvislý, tak se dá nakreslit jedním uzavřeným tahem. Tak to si ukážeme. No a tak napřed smažu tabuli. V čem spočívá jako obtížnost při tom uvažování Eulera před těma 300 lety, že jo? To spočívá v tom, že nebyla vybudovaná matematika nebo uvažování, jako, který by umožňovalo hovořit o poloze, o souvislosti. To bylo pár let potom, že jo, bylo 100 let potom, co Descartes přišel jako prostě s analytickou geometrií, že jo, co přišel s tím, že si prostor můžu představit jako prostě trojice, že jo, nebo co můžu počítat jako v rovině a v prostoru
jako pomocí souřadnic. Že? Takže vlastně v tom momentě se jako počítalo jako přesně jako s číslama, že jo, prostě. A on přišel s tím, že jo, že prostě, že jako člověk prostě celou oblast cukne jako na jeden kousek, jako že vlastně záleží jenom na poloze, že závisí na nějaký přetržitosti. To jsou věci, které byly úplně cizí jako prostě v uvažování lidí jako okolo roku 1700, že jo. A který se staly moderní mnohem později, který se staly vlastně moderní teprve okolo roku 1900 nebo 1910, kdy vznikla takzvaná topologie. Že? Topologie je vlastně nějaká jako geometrie bez souřadnic, kde vlastně záleží jenom na, jako, kde záleží jenom na souvislosti, na přetržitosti, záleží, jestli něco rozstříhnu, nezáleží, jak je to veliký, nezáleží, jako prostě, jaký to má tvář. Že? Důkaz. Tak jedním směrem je to jednoduchý. Jako to je. Tam je ekvivalence věta. Graf jde nakreslit jedním tahem, jestliže je souvislý a má všechny stupně sudé. To je, takže tímto směrem je to jednoduchý. Že ne? Proč? A když jde nakreslit jedním tahem, aspoň intuitivně, no tak prostě já jsem prostě, vemu tu tušku a kreslím to jedním tahem, no je to z jednoho kusu, já tu tušku nezvednu, že jo, prostě já když prostě, není, že já nakreslím kousek, že jo, to dělají děti, že jo, ajka prostě já začnu kreslit zase něco jiného, tak to není kreslení jedním tahem, že jo, to je kreslení dvěma tahama, že jo, prostě, že takže prostě ten kus, ten obrázek musí být z jednoho kusu, že jo, a také jako všechny stupně musí být sudé. Proč musí být všechny stupně sudé? Protože já když se prostě nějak jako, když v tom kreslení do nějakého puntíku vejdu, tak zase musím odejít, jako já se zase můžu vrátit, a když se tam vrátím, zase musím odejít, jako já se můžu vrátit, kolikrát chci, jako, ale prostě jako vždycky musím jako prostě přijít a odejít. Jako, že. Takže těch stupeň musí být sudý. To vám dám na rozmyšlení. Že. Napište si tu posloupnost toho tahu, a počítejte, že jo, vemte si nějaký ten VI, že jo, ten VI se tam může opakovat víckrát, ale kdykoliv se tam vyskytuje, tak jsou dvě hrany, ta vlevo a ta vpravo, která u něj sousedí, takže tam dvakrát tolik hranu toho vrcholu, ten stupeň je dvakrát tolik, než počet těch výskytů, dvakrát tolik, ne než, ale dvakrát počet výskytů toho vrcholu v té posloupnosti. Takže to je jednoduchý. Tohle je zajímavý, že jo. To je zajímavější. To v oběma směrama zajímavý, že jo? To je, ale jako prostě ta jedna strana je jednoduchá. Tak přitom použijeme takové úvahy, jako takový, řekněme, taky neefektivní úvahy, že jo? Trošičku nechť. Takže máme graf G, VE. On je souvislý. A vypíšu to souvislý plus DGV sudé. Že? Sudé pro každé V. Zkráceně jsem napsal. No tak já vemu, nechť V0, E1, vypíšu tah, V1 a tak dál, až ET, VT, je tah nejdelší délky. G. Mě nezajímá, jak ho najdu, ale tak nějaký tah tam bude, že jo, samozřejmě, nějakou hranu tam. A hranu tam má třeba, že mám i všechny stupně sudé, no tak třeba tam žádná hrana nemusí být, jako třeba to může být ten vrchol sám, tak to jsem ho právě nakreslil jedním tahem, že jo, prostě, jako prostě ten jeden puntík, že jo, ne, ale když tam bude nějaká hrana, no tak jako prostě to je tah třeba, že jo, tak třeba můžu pokračovat ještě dál, třeba ne, že jo, vemu prostě tah nejdelší délky, jo. To znamená, že to je maximální, že jo, a to je maximální vzhledem k čemu? Při uvážení všech možných tahů
tahu v tom grafu G, ať už začínají, kde chtějí, že jo. A dokážu pár věcí o tom, že jo, ne? Tak dokážu, že zaprvé, nebo tvrdím, že V0, že potom V0 nutně se rovná VT. To znamená, že ten tak je uzavřený. Když je nejdelší, tak je automaticky uzavřený. Proč? Ne? No tak představme si sporem, důkaz sporem. Tvrdím, že důkaz sporem, kdyby V0 bylo různé od VT, tak potom nutně existuje hrana E, různá od těch EI, která neleží v tom tahu, tak, že VT je prvkem té hrany. Je trochu kostrbatě napsáno, vysvětlím, ne? Představme si, že ten první a poslední vrchol stejně. Tady je V0, tady je VT. A já jsem vzal ten tah a ten tah jako prostě mi ten graf kreslí, že? Jako, já nevím. A on třeba do toho VT dojde a zase odejde třeba, že jo? A zase do něj dojde a zase odejde, že jo? A potom jednou do něj dojde a už neodejde. Ne. Tam skončí. Ne. No a jaký stupeň, kolik těch hran bylo použito? Jo. Lichý počet. Jo. Protože předtím jsem tam přišel, odešel. Nakonec jsem přišel a zůstal jsem. Jo. To je jako prostě, to je... Jsem si vzpomněl na takový polský vtip, jako prostě... Nemám čas, aby ho řekl. Tak. Přesně. Přišel a už jsem nebudeš. Já ho řeknu, až skončím přednášku. Tak a to znamená, že jsem použil těch hran, které jsem použil u toho vrcholu VT, bylo liše, lichý počet. Ale tam je sudej počet hran, že jo, ne? Tak tam jedna chybí, to je ta E, že jo. Tam je ještě jedna, že jo, nebo víc, že jo. Aspoň jedna tam je, kterou jsem nepoužil, protože počet byl zlichý. V tom nutně, protože počet hran EI z té posloupnosti, takových, že V je jejich částí, je lichý. Může být jedna. Ne? Určitě jedna, že jo? Protože to je ta ET. Ta ET je hrana, která obsahuje VT. Ne? Možná nějaký další, ale když byl předtím, vždycky musel, přibyly vždycky dvě. Že jo? Takže z té sudosti dostanu, že ten v tom případě existuje taková hrana taková a tedy tak lze prodloužit, že jo? Já jsem za nejdelší a já jsem se ještě prošel ještě po té E, že jo? A tedy tak lze prodloužit. Já předpokládám, že je nejdelší, takže se nedá prodloužit. To je spor. Že? Takže vím, že ten tak je uzavřený. To je za prvé. A teďka budu tvrdit za prvé, že jo? Za druhé tvrdím, že množina všech těch E1 až ET rovná se množina E. Že jsou to všechny hrany.
A tím byl hotový, že? Tím jsem dokázal, že ten, že tohle ten nejdelší tah, že ten nejdelší tah obsahuje všechny hrany, že? Je uzavřený a obsahuje všechny hrany. Tak kdyby existovala E, která nepatří do toho, která je teda různá, nebo řekně E je z E, E různá od všech těch EI. Tady smažu tenhle obrázek a udělám jiný. Vy si ho nemažte ve skrýpčičkách, jako já se ho nakreslíte si jiný, jo? Takže já mám tadyhle, ten mám ten uzavřený, tak? Tady je uzavřený a předpokládám, že tady někde je nějaká hrana, kterou jsem nevzal, že jo? Ne? Tohle je můj graf, že? A ta nepatří. Ne. Nakreslil jsem kus a ještě kus byl. Jo, ne. Ne, ale ten graf je souvislej. Jo, ne. Ten graf je souvislej a tudíž, jako třeba ten, ta hrana E, já si ji třeba označím, E je XY, takže to je X a Y. No ta hrana, protože ten graf je souvislej, tak třeba tadyhle je třeba V0, tak musí být nějaká cesta, která jde z x do v0, že jo? Že ten graf je souvislý. Ne? Potom vytáhnu to. Potom existuje. To je minutka, to ještě dopovím. Existuje cesta z X do nějak do V1, do V0 třeba v grafu G. No ale já když po té cestě jdu, tak v jednom momentě budu mimo tu množinu a potřebuju a najednou budu uvnitř, že jo, ne? Tak potom je také existuje a tedy existuje také E, které nepatří do té, které je různé od těch EI, takové, že E průnik té množiny V0, V1 až VT, je neprázdný. Když tam nějaká hrana zbyla, tak tam taky musela zbýt hrana, která se dotýká toho tahu. Ne? Například oba ty vrcholy můžou ležet v tom tahu, že jo? Jako prostě. Ale ta hrana nebyla použita. No a v tom případě, protože ten graf je uzavřený, potom to znamená, že například x rovná se například x rovná se VI. A v tom případě zase můžete ten tah prodloužit, protože uvážíte tah VI, EI plus 1, VI plus 1 a tak dál, až VI. Jste si jenom přečíslovali ten EI minus 1, VI. Chce si přečíst, ten tak je uzavřený, tak můžete začít, kde chcete, že jo? Nemuseli jste začít ve V0, začali jste ve VI a teďka jste si prodloužili o to E a o to VI Y. E a Y. Tak, jo. Tohle to je X a to je delší tak. Takže já prostě jsem si mohl, jako třeba tadyhle v tom případě, jak jsem to kreslil, tady jsem udělal takový ten uzavřený tah, a našel jsem hranu, která se protíná s tím, tak jsem začal tady, celý jsem to nakreslil, skončil jsem zase tady a prodloužil jsem to o tu jednu hranu. A to je spor, je delší tah spor.
Takže tvrdím, jakože ten, že kdyby to nepokrývalo všechno, tak bych ten zase ten tak mohl prodloužit. To je všechno. Mějte se hezky, řeknu vám vtip, jako, to je pravdivý vtip, jako v kousek od Poznaně v Polsku mají park, myslím, Kornik se jmenuje, nebo v kousek od Břeslavy, a tam mají tři starý duby. A ty duby se jmenujou Čech, Lech a Rus. Lech jako Polák a Rus jako. A říkají vtip, to je pravda, ty duby tam jsou a tahle se jmenuje. Tak u toho je vtip, jako, že se tam setli, ty slovanský bratři se tam sešli a rozdělili si země kouly, že jo, ne? Čech šel na jih, jako, že jo, Lech zůstal na místě a Rus šel na východ, ale neštěstí se vrátil, že? Tak jsem si na to vzpomněl.